Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a můžete vidět, že to je Staňčář a je to Hradec Králové, hlavní nádraží. A moc jsem se tady na to těšil, protože to asi nejbližší stanice od nás z Liberce udělána do Staňčáře, pokud teda neberu trať Kolín-Mělník. A prostě tady už jsem mnohokrát byl, možná tam třeba půjdu i někdy šotit. Takže můžete se nasadit. Tak, tak asi se pustíme do hry, protože nám tady začaly blikat traťové sovosy. A je to od stejného vydavatele jako Český Těšín nebo Havířov. Takže tady nebudou vidět ty... No, nebudou tady vidět ty prostě lokomotivy, vozy a tak. Tak tady zase máme nějaký popis, cesta 7 nebo 5A. Aha, vypadáme, co to je. 7, 5A, takhle jako, co jo. A Plzeň. Plzeň, je, já se do toho zamotávám. Jo, to jsou Předměřice nad Labem, jo, teď jsem se trochu ta... Přestavit na... Jo, na pátou. Jo, takže to je easy. A pak nám tady ještě jede další vlak. A to už to vidíme krásně. Týniště na Torlicích, Chlumec nad Cidlinou. Jede ten osmou kolej, což je tady, takže... Teď to můžeme stavit klidně sem na osmou. A tady to máme postavit na sedmou. Už to nemýlím. Jo. Tak. A tady nám ještě z toho DKVčka je nějaký posunový vlak. Jel. Ještě odkud jel SV na... Šestary. Aha, ale kde je DKV3? Tady. Asi jo, asi je tady. Takže my se takhle vyposuneme sem. Se to hodíme zpátky na vlaky a tady jsou vlastně chvíma nepůlák. Hradec Králové, Slezské Předměstí, Hněvčes. Dobře. To je zase nějaký ty vozy, prostě nejsou vidět. Nejde, je v záloha pro náklady Hradce Králové, veze zátěž pro vlaky 61. 80, jo, takže to tady budeme někde odpojovat. No, tak to bude dobrá posunovačka. Protože vlastně s tím kocourem jedou jenom tady ty dva vozy. A protože tohle prostě pokračuje 83 440 440, tady už nikde není. Hrozně to probliká. Jo, tady ještě, takže... Jo, bude to docela zajímavý. Posunují vlak DKV3. Aha. Tak je další. Tak to už nám to vyposunovalo. A kam to má jet? Na pátou Na pátou? Jo, tak na pátou. No, tak musí počkat na šifrové. Jinak... Do 3 jsem nebylo v pátek, protože mě to nějak selhalo a zjistil jsem, že se to vlastně nemůže ukládat, takže... Takže nevím, jestli vůbec někdy bude, protože je to úplně divný. Prostě to nemůže uložit. No nic, a... Kdo si nevšim, tak jsem si založil svůj vlastní YouTube kanál, jmenuje se Langoš. Nevím prostě, jak mě to napadlo, jak jsem to říkal v úvodním videu. Určitě dejte like, nebo odběry, lajky. A tam budu prostě točit vlogy, nějaký blbůstky s klukama. Ale nebojte, tady ten kanál bude. Prostě budou vycházet videa jako ze Staňčáře, možná i z Open Rails. A tak jeď. Prostě docela mě to začalo bavit natáčet vlogy, jak jsme byli v tom turnově, mě to hrozně bavilo.
Takže, nebo takový ty bubusky, třeba ten prank call na Martina, to byl taky dobrý. Tak mě to prostě začalo bavit, já nevím proč. Prostě mě to chytlo. Tak kurie mi to asi budou poslat takhle, takže mi ještě můžeme chodit sem. Tak. Tak to pojede to, abych ho pěkně sem. Takže my si to přesuneme na nějakou 11. kolej asi. Asi jo. Tak. A tady to má odjezd kdy? Odbočka Plačice. A ve 14.29. Aha, tak to má nějaké zpoždění. Tak to možná být pryč. Tam hodíme tohle traťový souhlas a jede teda. Další posunová cesta na pětku. Tak tam se můžeme stavět, než se to všechno zavře, tak už bude tak. Tak už to bude postavený. Je, takže teď s ním máme přeposunovat sem. Asi jo. Tak. Ještě ho pomocí F1 předěláme na posun. Tak. Tady nám jede další. Jo, to je takhle. SV se mění na 17.51 do... Jo, předměřice nad hlavem, jo. Je, furt mě to nebere. Kde to ještě bylo? Na jaký kolej? Ale na ty. Takže už to asi postavíme. Asi zase někam sem. Tady na to má být číslo 55.12. Třeba to pojede až k nám do turnova. Číslo vlaku. 55. Kde to je? Chci tam říct, že to číslo tady není? No. 14.30? Ne, že ne. Dobře, tak už má čas odjezdu. Tak to číslo už asi se nevyužilo, tak tam není. Já jsem asi slepý, ale ho nevidím. No, tak to uděláme takhle. Tak ho otočíme. A jej. Tak to zrušíme, ať ho tam můžeme teda poslat. Ach jo. No. Teď přemýšlím, co bych ještě řekl, ale moc toho mě nenapadá. Spíš vůbec nic, ale tady nám jede nějaký ten manipulák, takže asi za chvilku bychom mu to měli stavět, ale nemáme kam. Zruš se. Počkat, můžu to postavit takhle sem. Nějaký cesták nebo co to je. No je na těde. Tady to se mezi tím zruší. A pak mu to tam postavíme. A pak mu postavíme i tomu manipulákovi. Ja. Tady to je ještě jednoduchý, protože tady nejsou žádný složitý operace. No, si zatru. Dobře, víme, víme. Nebojte určitě... Jo, hurá, že mu to stavíme dál. Nebojte zase... Určitě tenhle týden ještě vyjde video z toho. Praha Kolín, trojkolejka. Mě to bezvadně baví, když tam to furt troubí, ale... Co už, no. Je to prostě zábava. Tak jeď. Takže mi tady naposuneme na tu pátou kolej, jak to chtěli. Super. A moc děkujeme za 23 odběratelů. Doufám, že
takhle rychle to půjde i na mým vedlejším kanále. Aha, mě rychle teda to postavím třeba na 13. kole, to je jedno. Když takhle hodně rychle prostě poroste i tam. A kde v lese prostě můžeme natáčet různý kravinky, nebo můžeme natáčet vlogy z výletu na kole. Včera jsem byl třeba ve Smrževce, přes Josefův důl jsem jel do Smrževky, 30 km jsem si dal na kole, jenom za odpoledne, takže bylo to docela drsný. Pořád z kopce do kopce, no, do Smrževky. No. Já nikdy moc nevím, nemám pojem o čase. Takže SDKV, to je, tak to možná bude tady to, jo, to jsem to trefila dobře. Nemám vždycky pojem o čase, protože vždycky se do toho tak zaberu, že nikdy nevím, jak dlouho natáčím. A já myslím, že teď je to ještě v pohodě. Tady je ještě 163 a tady... Kdo už někdy byl v Hradci Králové, tak když jedete tady na, jako na Jaroměř, tak tady, když jedete, tak tam máte spoustu prostě, nevím, prostě, no, vozů, lokomotiv, prostě tam se posune pořád, až prostě jedete furt, už dlouho, už jedete prostě skoro 90 a pořád tam ještě míjíte vozy a pak to ty vozy jsou úplně až někam dozadu, no prostě, jsou tam nějaký starý Bčk a tam toho je, takže nezapomeneme 6274. 74, je to tady, mezi tím nám tady do 6 tady, jo, už to vidím, jo. Ale ten zatím nemůže jít, protože jsme tam poslali tady ten spožděný osobáček, který se nám tady vylop úplně těsně. A jo, ještě na kterou koji, to má přijít na první. Tak jde sem. A tady to má odjezd až 15.32, což je nahodu. Já myslím, že se to můžeme trochu zrychlit, až tady tak něco zažijem. Zatím to je nuda. Jo, a jinak přišel jsem na to, jak se změnit jakoby písmo nebo fonty, aby se tam neměly nějaký ty přehlásky a tak, takže jestli chcete, můžu natočit tutoriál. Aha, nějaký rychlý. Půjdeme jako kolej na druhou. Je, já vidíte, to je prostě nějak špatně prostě nasměrovaný, že tam prostě není vidět, no já nevím, proč to je tak. Takže LV163 na 1865, to bude určitě nějaký spěšně, ale do Chocně nebo nevím kam. 1602 SV od 5620, to nám zatím nepřijelo, takže to nám může být jedno. A co to je? Zavři se. Nevím, uděláme to takhle. Zavři se. Tak hora. Další SP, no teda. Já myslím, že se můžu zpomalit, protože... Jo. Takže tady to půjde na druhou nebo na první. Jde na druhou, tam ten posunový jde na první, je. Takže to dáme takhle se na první. Já myslím, že můžeme nějak rozřadit ty vozy, protože teď musíme vlastně... Koukám, ale asi to. Tady ty poslední tady odpojíme, necháme tady. Teď celou soupravu vezmeme, vyposunujeme s ní tady někam do háje. A pak zase naposledy na jinou kolej, tam to odpovíme podsaď, tady ty prostě malý uhláčky nebo VTRU, co zase vezmeme zpátky a napojíme to tady na ty uhláčky. Tady na ty, protože to potřebuje mít stejné číslo. A pak přijede, až přijede ten vlak, který má brát tady ty vozy, tak si to tam prostě už musí rozšifrovat sám. Takže takhle tady určitě dlouho nebudem, ale zaposunovat se můžeme.
Ne, jako kolik nám z toho chtějí tady, jako na prv, ne, jo, naštěstí na pátou, takže na pátou, je to srandu, na pátou. Vidíte to? Já jsem právě říkal někde v Českém Těšíně, myslím, že to bylo, ve Stenčáři, že se nemáte řídit číslama kolejma. Koleje. Že tady to vždycky napsané, na kterou kolej to má jezd. A tady je napsaný, že to má měl jet na pátou. Že jsme s ním měli vyšibovat. Aha, ale mělo to být až potom. Jsi kusovala, viď? No já vím. 15, 55, 26, 15 na 4. No jasně. Takže my to uděláme tak, F11. Zase s ním vypasujeme na pátou A. A hodíme tam toho sobáka. A to je co? Tak jedeš nebo nejedeš? No nic. No. Čas ještě na to je. Halo, pane. Chce se to otočit? To má stopku. To nemá stopku, ale proč jde tam? Nechce nabíjel tam. Nechce nabíjel tam. A proč teda nejde? No nic. Asi to budeme muset postavit na servo. I když tam bez, nevím, jestli v reálu nějaký nástup ještě je. Možná jo, ale jenom nějaký malinký. Hm. 944, tak to tam můžeme asi napsat. 944, 15 na 9. Nádherná souprava, to se mi líbí. Letohrad. Jo, myslím, nevím, jestli to byl tady ten spěšňák, ale s nějakým podobným měl pospa, teď naposledy v pátek. Jeden ve všední den. Na obsazenou kolej 6. Na 6. obsazenou kolej, ale já nevím, jak se dělá věc na 6. na obsazenou kolej. Aha. A ona má být obsazená 6. kolej. Čím má být obsazená 6. kolej? Doufíme, že ničím. Na 12. Jo, tak to tam můžeme rovnit tak a to. Já myslím, že si můžeme odpojit tady ty. Takhle vždycky musíte, co chcete odpojit, tak to vždycky musíte nad tím. A takhle, doufám, že jsem to udělal dobře. Jo, vidíte, to nám tady zůstaly dva malé uhláčky, které mají bez jezd velkým 83 440. A my si pak koukneme, jak je dlouhá souprava, 261 metrů. A jak je 420, tak teoreticky bychom se tam mohli narvat, ale nebudeme to riskovat, radši to hodíme do tratě. Takže vjezd na obsazenou. Jak se to bude dělat? Nevím. No prostě obsazená není, tak to zatím zkoumat nebudeme. Proč se nechce otočit? Můžete vidět, že to je Regio Panther. Co tam? Je taky možný, že strý vedoucí šel někde na kafe, že už tam jako není na tu půl hodinku. Ale tak já bez strý vedoucím tak taky uteču. Celkem normální mašinu, někdy ji odstavím a jdu si na kafe. Tak kdo by nechtěl? Tak to je hana, jenom tady hana, co to je hana, Hradec, nákladní nádraží je, už se trochu orientuje. No, tady jsou taky ty kanceláře, ale další SP, Plzeň, Předmířice nad Labem, hura, už jsem si to zapamatoval, a to má jasné kuku. Na první
Vidíte to? Na první. Až na první máš... What the fuck? Proč na první? Ach jo. Tak. Já myslím, že... Můžeme posunovat s tou, s tím kocourem. Jsem to odpojil správně, ještě to zkouknu tady. Jo, tady mám ty určitě kills. To už máme retardína, zíčína. To zase očíslujeme, necháme to být. Když se nám nechci otočit. Co? Kde jsi? Už to nevleze. Aha. Tak trochu taková zajímavost, on se nám ten nápas tam nevešel. Co mi bude dělat? Když ho otočíme? Jo, on jede. No, ještě kam. Jo, počkej, to můžeme přeházet takhle. To je dobrý. Tak. Jede takhle. Tak jede nebo ne? Jede. No, třeba někdy tam dojede, no. Tak. Už vím, že má být obsazená ta kolej, protože tím letím. Pro pana Jana. Záloha 3 z soupravy po skupině odsunou do OV Myčka. Se 19. Aha, tak to je Myčka. Aha, co nevěděl. A teď co s tím, ale? Tady OV Myčka, teď to je 18.67 a tady to jede taky 18.56. Ne, takže tady to změníme na 19.57. 15.05. Teď to mi rychlí až 15.09. Jo, vidíte? Dobře, jsme to vyřešili a stačí. Já mi nic zbyt nemusíš. Tak já myslím, že to si musíme postavit až sem. Asi jo. Tak tady otočíme tohle, co? Já se tady chci otáčet. Otoč se. Prosím tě, otoč se. Otoč. Proč se nechtělo točit? Ach jo. A mě by zajímalo, kde je ta záloha 3. Aby to bylo to DKVčka. Okej, na to. Tady to mám přesně nějakou kolej. Jo, na to první, to jsme říkali, že to nepůjde. Aha.
A kam to má jít potom? DKV3. Tak to bych chtěla někam... No, to je v podstatě jedno, ale... Můžete se vás, prosím vás, otočit. To je strašný. Proč se to nechtěl otočit? Úplně nechápu tohle toho. A prostě hrozně se mi ta stanice líbí, baví mě to. Akorát to blbý to, že to asi nejde úplně uložit. Protože vím, že... A teď mi pípl zase hodinky. Nevím, protože už jsem to hrál minule, chtěl jsem si to a prostě jsem to nikde nenašel, to uložení. Já nevím, co udělám, mi to pošlám se na tu sedmou koleji. Tak. Budete. Tak tady nás zase přijeli Regio Panther. A pokud asi, nevím jak dlouho natáčíme, ale asi už to bude dost dlouho. Pokud budete chtít tutoriál, jak změnit ty čísla v koleji, abyste tam neměli ty nějaký přihlásky, nějaký různý ty znaky divný, tak určitě to pište do komentářů. Lajkujte, sdílejte, odebírejte. A nezapomeňte se kouknout na můj druhý kanál, Langoš. No, jestli ten pořád to nás chudivuje, ale někdy se na to zvyknu. No, takže a určitě se můžete zase těšit na Praha Kolín. A pak zase uděláme nějakou novinku. Někdy, až vyjde. Tak jo. Takže. Čau lidi a mějte se fajnově.